Miloslav Ludvík je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Ludvík je ředitelem fakultní nemocnice v Praze v Motole. Už spousty let. 20 let. No, 20 let, já bych řekl 22 let. Podle ne, 20, internetu. Od roku 2000. Ale nebudem bazírovat na takových podrobnostech. Jenom mi řekněte, jako manažer ve zdravotnictví a ředitel velké nemocnice, pane doktore, myslíte si, nebo jste přesvědčen, že koronavir krize je za náma? No, já si myslím, takhle, já jsem hluboce přesvědčen, že ona to zase tak velká krize nebyla. My jsme ji spíš jako nejenom my v České republice, ale my jsme z ní celosvětově udělali velkou krizi, ale jako, jestli se ptáte, jestli zmizel koronavirus, tak ten nikdy nezmizí, takže z pohledu toho... Nikdy nezmizí? Ne, ten nezmizí. Ten nezmizí, ten jako většinu virů se nepodaří takzvaně eradikovat neboli úplně vymítit, takže ten už tady s náma bude pořád. Tak jestli se ptáte na to, jestli tady bude koronavirus, tak tady s náma bude. Takže třeba španělská chřipka. Španělská chřipka byla taky chřipka, ale jakoby... A taky někde je ten virus? Taky někde pravděpodobně je a tam to bylo spíš způsobené něčím jiným a to byla ta reakce, říkala se tomu cytokinové bouře. Čím jste byl zdravější, tím jste byl ohroženější a to prostě bylo, ta byla tak nebezpečná jen kvůli tomu, že neexistovaly ty správné léky. Dneska už by vůbec takhle nezabírala. Pane doktore, jenom pro úplnost to oslovení, pane doktore, vy jste doktor práv. Ano, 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 jenom, to je třeba říci. Jo, abychom, a inženýr. Taky. No, to je tak pro úplnost. Řekněte mi, měl jste v některé chvíli pocit, že se může stát, že české zdravotnictví nepobere tu krizi, že bude málo dýchacích přístrojů, že bude málo těch intenzivních jednotek nebo míst na intenzivních jednotkách pro pacient, že to prostě nezvládneme a že budou někteří lidé ležet v těch tělocvičnách? Toho jsem se úplně neobával, ale je pravda, že nastal jedna noc byla docela kritická. Já si teď nevím, jestli bylo 17. nebo 27. března, ale byla to ta chvíle, kdy začali z některých Alzheimer center navážet klienty do nemocnic. A to je totiž jedna z věcí, která se projevila i v Itálii, i ve Španělsku, kdy v podstatě v Alzheimer centrech leží lidé ve velmi vážném stavu. Opravdu ve velmi vážném. A je pravda, že pro některé hlavně biznisově orientované podnikatele, kteří je někteří vlastní, netýká se to ani státu, ani kraju, ale týká se to lidí, kteří na tom vydělávají, tak je pravda, že prostě pro některé z nich už jsou ty pacienti velmi drazí. A někdy mývají takovou tendenci je tím pádem se snažit přesunout do jiného zdravotnického zařízení. V normálních podmínkách to moc nejde, protože oni mají indikační kritéria, za kterých ty pacienty můžou nějakým způsobem do toho zdravotnického zařízení poslat, ale tady se to prostě komplikovalo covidem. A musím říci, že to byla chvíle, kdy to vypadalo, že tak dopadne, ale naštěstí tenkrát velmi dobře zaúřadoval šéf pražské záchranky, který je velmi zkušeným profesionálem, má za sebou dokonce misi v Afghánistánu. A ten velmi přesně řekl, jaká jsou ta kritéria, byť ten pacient je v těžkém stavu, má covida, kdy do té nemocnice patří a nepatří. A to se podařilo, protože jakoby zabránit tomu, aby ta lůžka okupovali nebo byli na ně přesunuti lidé, kteří tam normálně ležet neměli a tím pádem u nás potom ten průběh byl velmi, velmi dobrý. Co znamená, pane řediteli, termín drahý pacient, že pro ně začíná být drahý? A oni za něj mají nějaké taxy od zdravotních pojišťoven, mají za něj nějaké peníze, které buď vybírají od nich nebo od jejich příbuzných. Je to prostě kombinace příjmu, které dostávají a je fakt, že pacient, který je už potom v tom nejtěžším stavu, kdy vyžaduje non-stop 24-hodinovou péči, tak už opravdu drahý je, protože se dostáváte na částky desítek tisíc měsíčně, někde i přes těch 100 tisíc už se jim to nekryje, což třeba státní zařízení prostě nějakým způsobem vyřeší, krajské taky. Někteří z těch soukromníků, mě napadá Boris Šťastný, který má výborně fungující Alzheimer centra, to vyřeší a někteří si myslí, že se tímhle způsobem pomůžou. Ale nebyl to takový problém v českých zemích, jako teda vím o těchto problémech hlavně ze zahraničí. Slavná, velká, největší v Čechách nemocnice v Motole. Nepředpokládám, že by byla nějak v průběhu ohrožena, ale jak hodnotíte ty
kroky pana Babiše, pana Vojtěcha, ministra zdravotnictví, pana Primuly, kteří v jisté chvíli, a také pana Hamáčka, kteří velmi bojovali s tím, abychom měli dostatek pomůcek, všech možných ústenek, respirátorů. Víte, my občané jsme žili třeba i v tom, že tyto věci jsou pokryty v naší zemi. No, ony by normálně asi pokryty byly, ale musím říct, že ta spotřeba tak extrémně enormní, jo, že třeba hezký příklad jsou rukavice. Jednorázové rukavice, které ve zdravotnictví se neustále používají. Normální spotřeba denní v nemocnici je 5 000 kusů. Nám to jednu chvíli vyletělo na 60 000 kusů denně. 60 000 kusů párů denně. Přitom máme teda zdravotníků asi necelých 5 000. Jo. Ale on to potom sedí, protože opravdu si těch 10 párů denně vyměníte, když je takováhle krize, ale nikdo s tím tak úplně nepočítal. Jo. Takže ve finále to byla první, já jsem 20 let ředitel nemocnice a v branži se pohybuju skoro 35 let. Tak za těch 35 let to byla první taková situace. Upřímně řečeno, fakt nikdo s tím moc nepočítal, že to bude v takovýchhle rozměrech. Takže dostatek ochranných pomůcek prostě zařídit. My máme jinou zkušenost ve zdravotnictví. Říkal něco lék Tamiflu? No to bylo na některý... No to bylo taky, ano. To bylo na tu prasečí ptačí chřipku, že jo. Tenkrát ten potom zůstal ve skladech. Přesně, tenkrát jak se ministryně Vrásková nakoupila, zůstalo to ve skladech, se to spálilo a byl s tím velký problém. Kontrolovalo to NKU a jako, tak ono, teď se snažte vyrovnat, protože upřímně řečeno, i když dneska nakoupíte ochranné pomůcky, i ty mají expirační dobu. Takže se může klidně stát, že nepřijde druhá vlna, nepřijde další pandemie, budeme mít narvané sklady pomůckama, budeme to muset pálit a bude se to muset odepisovat jako škoda. No ale nedotklo se to motolské nemocnice, ne. Že byste v jisté chvíli měli něčeho nedostat? Ne, my jsme měli výhodu v tom, že my jsme byli relativně dobře zásobeni respirátory ještě z dob povodní, to bylo tuším rok 2012, nebo tenkrát, když byly povodně, ty poslední. To myslím 12, 13 nebo 14, teď přesně nevím, někdy v té době. Takže my jsme měli ještě docela zásobu a přece jenom jako my jsme předzásobeni byli. My jsme neměli ani vteřinu situaci, že bychom měli ochranný pomůcek na méně než 14 dní. A váš názor na to neustále nošení roušek třeba někam do společnosti? Já se přiznám, že já na to mám jiný názor než epidemiologové, ale protože říkám, dlouho dělám v nemocnici a vím, že jaksi je potřeba vždycky naslouchat mnoha profesím a nám se tady hodně v České republice prosazují epidemiologové. A já tam mám i imunologii a virologii a plicaře a internisty. Tak je potřeba mluvit i s nima a z mého pohledu ve chvíli, kdy nejsou kapenkové infekce, to znamená, když už nemáme chřipkovou epidemii, kdy už nejsou i alergie, protože trávy nám odkvetly, tak si myslím, že už ty roušky tak velký smysl nemají. Pravděpodobně zase bude problém na podzim. Očekáváte druhou vlnu? Na to vám nikdo neodpoví a hlavně, co je to druhá vlna. Ona je teda otázka, protože ten virus mezi náma je. On nikam nezmizí, on se ho nepodaří eradikovat. Jediný virus, který se podařilo eradikovat, to znamená úplně ho zničit, pravděpodobně, jsou pravé neštovice. Jinak to mezi náma pořád bude to mezi náma přežívat. A jak si na podzim může přijít takzvaná druhá vlna, ale taky může přijít ten 1 000 000 chřipek, který tady máme každý rok. A to bude za 5 neděl. Tak chřipková epidemie trvá pravidelně měsíc, dva. A za tu dobu jenom hlášených případů chřipky 1 000 000. Dobře, ale když se ptám, jestli jste připraveni nebo očekáváte, to znamená třeba dýchací přístroje, jestli máte nějaké ve skladě. Najednou bylo potřeba, pane řediteli, 100. Já jsem u těch ventilátorů hrozně skeptický z několika důvodů. Jako tady se všude mluvilo o tom a všude ve světě, jak se vyrobí mraky ventilátorů, ale vy k tomu potřebujete vždycky zkušené pracovníky. Jako to není o tom, že přivezete mašinu a nějakým způsobem strčíte do člověka ten šlauch a ono to funguje. To ani omylem. To dokonce i v nemocnicích, kde máte několik úroveň jednotek intenzivní péče. Několik úrovní. Nejnižší, střední, nejvyšší. Ty ventilátory se pravidelně používají na těch nejvyšších jednotkách intenzivní péče. A dokonce i většinou i ty sestry z těch nejnižších s nimi neumějí zacházet. To znamená, že jakoby ten problém počtu ventilátorů se trošku nadsazuje proti tomu, že potřebujete mít taky velmi dobře vyškolené profesionály, hlavně sestry. Protože on je velký problém ten ventilátor používat a on je taky velký problém ho odstavit.
Protože ve chvíli, kdy vlastně tomu člověku odendáte tu podporu dýchání, on musí začít dýchat sám. A to je poměrně složité. A my v nemocnicích víme, že jaksi, kdo je na ventilátoru, to je velmi vážný pacient. A není vůbec psáno, že 100% lidí na ventilátorech musí přežít. Takže otázka opravdu také zní, kolik procent těch mrtvých, které třeba v té Itálii nebo v té Francii dali na ventilátor, umřelo právě proto, že potom od toho ventilátoru odpojili příliš brzo, nebo že to tak úplně přesně neuměli.